mého pohledu velmi kvalitní utkání. Soupeř ví, co chce hrát, snaží se o kombinační fotbal. My jsme se dostali do vedení po krásných akcích. První po straně, druhý krásný kop Davida Stopa před koncem prvního polčasu. Z naší strany si myslím, že můžu být na kluky hrdý nebo spokojený s jejich výkonem, abych to řekl přesněji, protože jsme hráli přesně to, co jsme chtěli. První půli jsme byli nebezpečnější, pak už jsme se trošku soustředili na bránění toho výsledku hubeného, který jsme si mysleli, že už se nám podaří, ale bohužel jsme byli potrestáni jedním z mnoha nákupů druhé půli, kterých tam bylo spoustu. Všechny jsme je pokryli až v té, já nevím, 98. minutě, už jsme to nedokázali, proto odjíždíme s bodem. Jinak říkám, druhou půli jsme přizpůsobili všechno pro to, aby jsme tady urvali 3 body. A dnešní utkání se mi hodnotí těžce, protože jsme chtěli doma vyhrát, ale bohužel máme pořád herní křeč. I když jsme do toho utkání dobře vstoupili, dali jsme první gól, tak potom díky nedůrazu jsme inkasovali druhou branku, podle mě ze zbytečné standardky, a to je prostě koloběh našich prvních 5 kol, že potom celý poločas doháníme ztrátu. Jo, dneska musím smeknout před klukama, kteří opět díky bojovnosti ukázali charakter toho týmu, že se rvali do 97. minuty a podařilo se nám vyrovnat. No tak, hodnotí se mi to docela těžko. Slyšeli jsme vlastně o vítězství úplně v poslední minutě. Tam to závěru takového hektického, jinak celkově v té první půli jsme otočili z 0-1, jsem na 2-1 docela zaslouženě. Zažili jsme poměrně dlouho výsledek, tam škoda někdy v té, nevím, kdy jsme měli ten break, když šel David pod nás na branku. Kdyby jsme zvýšili, myslím, že už bychom to určitě uhráli, ale i tak. Škoda toho závěru, kde jsme nepohlídali tu standardku, ten dlouhý out. Tak prvních 20 minut nebylo z naší strany tak, jak jsme si představovali, protože jsme chtěli na ně vlítnout hnedka od začátku, ale soupeř přijel dobře připravený na nás. A druhá půle první poloviny, ta se nám jakoby vyvedla víc, protože pak už jsme hráli svoji hru po zemi a fyzicky jsme na tom byli i o malinko lepší. Tak my se ještě zvykáme na to, že strašně velký rozdíl mezi první A třídou a přebodem, protože tady v tom přebodu už je to o důraze, o fyzičce a větší fotbalovost je tady. Já myslím, že přebor má obrovskou kvalitu. Podle mě přebor je minimálně na úrovni divize, protože já pořád tvrdím, že v přeboru chtějí hrát nejlepší pražští hráči. Jo, takže ta soutěž je velice kvalitní. Myslím, že zatím jsme nehráli s tolika protivníkama, takže myslím, ještě uvidíme se po půlce sezony, ale zatím myslím, že ta úroveň je dost podobná, je to kvalitní soutěž a jsme rádi, že jsme postoupili do ní. Tak, jak jsem řekl, my si musíme zvykat na ten přebor, protože je to důrazný, a jestli patříme k favoritům, to musíme potvrdit na hřišti. Tady je dobrý to, že jsme aspoň byli v těch 4 zápasech, co jsme hráli ještě před tímhletím, jasně lepší, si myslím, a je od čeho se odrazit. Já si myslím, že to je jenom rozjezd, a pokud budeme pokračovat v té cestě, co máme nastolenou, tak si myslím, že to bude v pořádku. Aha, já věřím, že až nabídeme lehkosti na míči a v brankových šancích, že se ten tým zvedne. Nemít starosti se záchranou, po práci o takový ten, ne o tu vyloženou špici, ale být tam někde v těsném kontaktu s tou vyloženou špičkou. Máme ambice skončit do 5. místa.